logicky udělat je to, že si nějak nastavíte to prostředí. Tak tohle, co jsem si teďka spustil, tak je prostředí, který se jmenuje Tony. A když kouknete tady do pravého dolního rohu, tak v pravém dolním rohu mám na výběr ty mikrokontroléry, prostě ty čipy, které mám nyní připojený ke svýmu počítači. Znamená vlastně pro každý ten čip, vy si budete doinstalovávat nějakou podporu do toho Tony, nějaký plugin. Jo, protože to ESPčko se chová jinak v tom smyslu, jak se to tam třeba nahrává, jaký si tam musí třeba poslat signály pro restart. Jo, ty firmwary pro ty jednotlivé čipy můžou obsahovat různé knihovny. Jo, je to prostě, máte balíček, ten firmware, ten interpret, který na tom čipu běží, tak si sebou nese celou řadu prostě knihoven a ty knihovny, které už v tom firmwareu mají, prostě odpovídají tomu hardwareu. Takže v každém tom hardwareu budete mít trošku třeba jiný knihovny podle toho, co ten hardware umí. Nevím, jestli jste někdo třeba byli na Maker Fairu, tam byl takový ten Maker Batch. Jo, tam byl vlastně, máte, proč jsem mu nevzal s sebou, máte tam e-ink, máte tam právě to ESPčko a vlastně proto je udělaný firmware, tamhle, Laco ho má, jo, tahle potvora, takže vlastně tam, když si nainstalujete ten firmware s MicroPythonem, tak už tam máte přímo knihovny pro ovládání displeje, pro ovládání těch senzorů, který na té destičce jsou. Jo, takže proto je potřeba si tady doinstalovat tu podporu pro tu destičku konkrétní, protože tady si potom prostě vyberete tu destičku a můžete s ní pracovat. Takže já tady mám Raspberry Pi Pico a mám to na portu 5. Tadyhle rovnou vidíte, že mám vlastně spuštěný Python a to je ten interpret, který běží v tom čipu. Jo, takže já tadyhle, když dám takovou tu klasiku print, tak teď mi odpověděla destička. Tohle není interpret, který by běžel v mém počítači, je to interpret přímo v tom čipu a komunikace tady probíhá po sériové lince. Takže je to vlastně sériová textová konzole, kterou asi budete znát z Linuxu, nebo jste s tím určitě někdy potkali. Tak. Programování je v podstatě úplně identický, jako znáte normální Python. Jediný, s čím se tam budete potkávat, je to, že některé knihovny, které znáte z Pythonu, tady začínají písmenkem U. Ono by to měl být znak mikro, ale ten by se nám asi poměrně blbě psal. Takže místo mikro je tam U, ono si je to trošičku podobný. Takže tohle to jsou vlastně knihovny, které jsou upravené pro ten MicroPython, respektive CircuitPython, a typicky mají jenom nějakou základní funkcionalitu oproti tomu, co znáte z velkého Pythonu. Jo, to znamená, není to plná knihovna time, není to plný modul time, je prostě očesaný, je zmenšený, aby se nám do toho čipu vešel. Jo, prostě zase pracujeme s nějakýma stovkama kilobajtů, možná jednotkama megabajtů prostoru. Jo, prostě nemám tam 300 giga, jako mám na disku v počítači. Jo? Takže tyhle z ty knihovny se chovají identicky, jak je to znáte. Umí toho míň, ale to, co umí, v podstatě se chová stejně jako ve velkém Pythonu. Samozřejmě můžou tam být nějaký rozdíly, ale principiálně o tom takhle můžete přemýšlet. Ta základní knihovna, s kterou se potkáte v MicroPythonu, která nám umožňuje práci s tím fyzickým hardwarem, se jmenuje Machine. A to je vlastně ta knihovna, která nám umožňuje ovládat vlastně ten fyzický hardware. Tu ukázku, kterou tady mám, tak to je taková klasika ve světě mikrokontrolérů. První program, co píše programátor v počítači, je Hello World. První program, který píšete na mikrokontroléru, se jmenuje Blink, protože blikáte diodou. Takže pokud chci program spustit, tak ho opravdu jenom kliknu a spustím. A v tuhle chvíli vidíte, že mi tadyhle bliká světýlko. Jo, to je to, co dělá ten program. Úplnej základ. Samozřejmě blikání světýlkem je krásný a úžasný, ale asi to není úplně to, co chcete dělat. Tak, jak to funguje dál? Pokud chcete dělat něco složitějšího,
Tak já si tady otevřu ukázku. Tudlenstu. Tak, pokud chcete dělat něco složitějšího, tak díky tomu, že to je zase nějaký projekt pro začátečníky, speciálně to Rapsberryčko, který tady máme, tak máte k dispozici celou řadu knihoven pro takový ten běžný hardware, který prostě v tom domácím prostředí prostě ty amatéři používají. Jo, co budete dělat? Typicky si potřebujete měřit někde nějakou teplotu a na základě toho prostě udělat nějakou reakci, třeba si poslat zprávu, že vám asi třeba něco netopí ve skleníku nebo něco takového. Potřebujete si hlídat, kolik máte vody ve studni. Jo, prostě věci tohohle z toho typu. Tak na tyhle, na tu běžnou senzoriku, na ty běžné výstupy, jako jsou nějaký ty alfanumerické displeje, tak na to máte hotové knihovny. Když se tady podíváme, co se tady vlastně děje, to, tak tadyhle si importuju nějakou knihovnu na ten displej, tadyhle si importuju knihovnu na senzor a tadyhle vidíte zase, že beru nějaké knihovny z toho modulu machine a to jsou knihovny, které mi umožňují vlastně pracovat s tím fyzickým hardware. To znamená, máte tam k dispozici komunikaci, máte tady knihovny vlastně pro komunikaci přes takové ty klasické sběrnice, které najdete na mikrokontrolérech, jako je I2C, SPI, můžete tam mít i nějaký třeba RS485, prostě takový ty běžný sběrnice, které se používají v elektrotechnice a v elektronice. ADC je analogově digitální převodník, jo, abyste si mohli třeba změřit někde nějaký napětí nebo něco takového. Tohle to jsou knihovny, které vlastně to jsou ty low-level knihovny, kde s tím hardwarem jako komunikujete napřímo. Jo, když třeba vezmu ten displej, který tady používám, tak ten displej komunikuje pomocí sběrnice I2C a vy po té sběrnici prostě posíláte nějaký signály, posíláte nějaký prostě příkazy a na základě toho ten displej něco začne dělat. Abyste vlastně nestudovali, jaký ty příkazy po té sběrnici musíte posílat, jak tu sběrnici máte inicializovat, prostě jak se s tou sběrnicí komunikuje, no tak potom tam máte jakoby tu knihovnu na té vyšší úrovni. Ty konkrétní knihovny, které tady mám, jsem si prostě stáhl z internetu, jsou to normálně Python soubory. A pokud si tady dám zase otevřít soubor, ale tentokrát řeknu, že chci otevřít soubor z Rapsberryčka, z toho pika, tak mi to nebude fungovat, protože musím nejdřív stopnout program, nezapomeňte, sériová linka, takže musím stopnout program, teď už to půjde. Tak tady vidíte, že jsem si tam normálně jako na disk ty knihovny uložil. Jo, to je celý. Prostě je to, jak kdybyste pracovali s knihovnou, kterou jste si stáhli pro Python, nebo jste si napsali nějaký svůj vlastní modul, který máte v nějakém souboru, tak já to jenom prostě vezmu a uložím si to do toho zařízení. Jo? Zase ten výpis těch souborů jde přes sériovou linku. Je tam prostě jenom příkaz na to, aby vám to vypsalo prostě, jaký jsou soubory uložený v tom, jaký jsou uložený soubory v tom čipu. Jo? A potom s tou knihovnou můžu začít normálně pracovat. Na základě dokumentace prostě víte, co tam máte napsat. Takže tady není to zase žádná, tady to není žádná raketová věda. Mám tady nekonečný cyklus. V cyklu prostě čekám vždycky 10 vteřin. A jednou za 10 vteřin provedu nějaké měření. A tady třeba vidíte, že tady za tím měřením mám nějakou pauzu. Ono, tenhle ten čip, který tady je, je takový poměrně zvláštní. On komunikuje po jednom drátu tam i zpátky. Že mu pošlete příkaz a pak čekáte na nějakou odpověď. A ta komunikace se občas prostě nepovede, tak je dobrý mu dát trošičku čas. Tak jako ho nechat trošku vydechnout. Jo? No a potom už jenom vyčistím displej, nastavím kurzor, něco si tam vypíšu, posunu kurzor jinam, něco si vypíšu. Jo? A tohle, co nám dělají ty high-level knihovny. Kdybyste to dělali low-level, tak je tam ty komunikace, tak prostě toho kódu bude asi takhle, bude toho výrazně prostě víc. Jo? Ale máme high-level knihovny, který najdete pro ten MicroPython, CircuitPython, prostě ty knihovny pro většinu, takový ty běžný senzoriky prostě najdete na internetu nebo u výrobce toho konkrétního čipu. Tak. Tohle je sice hezký, ale jak to zařídit, aby mi ten program tam vlastně běžel pořád? Já když teďka tady stisknu to tlačítko run,
Tak program se tam, vlastně ono mi to tam ten program nahraje a spustí. Ale ten program tam není uložený. Teď v tuhle chvíli tam ten program není uložen. Já ho spustil od sebe z počítače, já ho tam nahrál a spustil. A pokud bych to Raspberryčko teďka vzal, odpojil a restartoval a připojil někde ke zdroji elektřiny, tak vlastně se mi tam žádný program nespustí. Aby se vám ten program spustil, tak vy ho musíte na to Raspberry uložit. To znamená, uděláte něco jako file, v tomto případě save copy, řeknete, že chcete do Raspberryčka. A je potřeba ten soubor, který se má spustit automaticky, je potřeba pojmenovat speciálně. A teď to záleží, jestli máte MicroPython nebo máte CircuitPython. Pardon, já si tady nastartuju Wi-Fi jenom. Ten to bylo potřeba na další ukázku. To, jak se ten soubor má jmenovat, záleží na tom, jestli máte CircuitPython nebo MicroPython. Pro MicroPython je to main, pro CircuitPython je to... Teď jsem to zapomněl. Já si vzpomenu. Já myslím, že se to jmenuje code, ale vzpomenu si. Jo, každopádně ten kód, který chcete, aby se spustil hned po restartu, tak je potřeba pojmenovat speciálně. V našem případě main. Jo, to znamená, když to tadyhle pojmenuju main, uložím, on už tam je, nechám to přepsat. Takže teďka, když to vypnu a zapnu, tak mi to nastartuje vlastně ten kód. Tady vidíte teďka, že tam nějaká inicializace toho senzoru prostě tady trvá. Prostě tyhle senzory jsou jako poměrně pekelně pomalý, ale po nějakým dalším cyklu už tam prostě získám ty hodnoty a budou se mi prostě nějakým způsobem obnovovat. To ale, aby se mi ten kód spustil automaticky, musím ho tam uložit, ten soubor, pod speciálním jménem. Tak. Tohle všechno je poměrně jako asi jednoduchý, poměrně nuda. Tak, co s tím můžete dělat dál? V situaci, pokud máte čip, který nebo máte destičku, na který máte i Wi-Fi, tak můžete samozřejmě komunikovat po internetu. To, co ty čipy poměrně slušně zvládají, je samozřejmě i nějaká zabezpečená komunikace, to znamená, mají dostatečný výkon, respektive on to dělá ten Wi-Fi modul, má dostatečný výkon na to, abyste používali TLS, takže můžete samozřejmě komunikovat i zabezpečeně. Pokud se tady bavíme o té zabezpečené komunikaci, tak tam můžete narazit na problémy s certifikátama. Jo, protože ne vždy můžete říct, aby to ty certifikáty ignorovalo, musíte ty certifikáty tam nahrávat, takže občas ta zabezpečená komunikace tady trošku, jako to trvá, než to rozchodíte, protože tam prostě manipulujete s certifikátama, kde budete mít určitě problémy, tak jsou prostě různý přesměrování, že prostě někam jdete, pak vás to někam přesměrujete, to jsou věci, které pak ty čipy v sobě nemají a vy to musíte vyřešit ve vlastním kódu, že jsou prostě některé věci, které ty čipy nezvládají kvůli vlastně výkonu a nějakým, nemáte tam samozřejmě ty certifikační autority nahraný, jak máte v normálním počítači, musíte tam dostat ten certifikát. A na druhou stranu, pokud se tady bavíme vyloženě o nějaký amatérský elektronice, tak vlastně tyhle ty věci vám potom běhají v nějaký lokální síti, typicky doma. To znamená, tadyhle u tohohle typu elektroniky a u takovýhle prostě programku na tu domácnost se velmi často ta IT bezpečnost, to znamená komunikuju zabezpečeně, nahrazuje bezpečností fyzickou. To znamená, ty zařízení mám někde u sebe doma, což znamená, jako nemůže se k tomu zařízení, by se nikdo neměl dostat, aby mi s tím něco provedl. Provozujete to v domácí síti, která je prostě schovaná za nějakým prostě domácím routerem, který předpokládám, že máte aktualizovaný. Jenom tak pro zajímavost, kdy jste naposled aktualizovali firmware ve vašem routeru? Loni. Já jenom, tohle je, já jsem 4 roky dělal konzultanta IoT a objížděl jsem různě jako firmy a řeč prostě v Německu hlavně. A tam vždycky lidi byli strašně jako překvapený, že něco jako, že by měli jako něco v tom routeru aktualizovat.
A když jim řeknu, ale v tom máte Linux a prostě jenom počítač ho aktualizujete a Linuxový počítač taky aktualizuje, proč neaktualizujete router? Já byl z toho strašně překvapený, no. Tam v Německu mají všichni ty Fritzboxy, že jo, tak jako. Takže pokud se vrátíme k této problematice, tak většinou u těchto z těch věcí v tom domácím použití jakoby v uvozovkách neřešíte nebo prostě tu IT bezpečnost, tu šifrovanou komunikaci, protože to prostě provozujete v nějakým chráněným prostředí. Ono i zjistíte, že úplno, že u velkého množství zařízení tam ani nemáte šanci třeba s nějakým téhle zpracovat, jo, protože to neupočítá. Pokud ale máte Wi-Fi, pokud máte Wi-Fi modul, tak tu bezpečnost ve většině případů řeší ten Wi-Fi modul, protože on jí musí umět by design, musí být schopný prostě upočítat tu bezpečnost jako by design. Tak, jak se pracuje tady s Wi-Fi? Co si teďka ukážeme? Aby to bylo trošku zajímavější, jo, tak to mi nastartovalo. Tak, ten další krok, který budeme chtít teďka udělat, je ten, že já budu chtít si ty data z toho mýho, z té mojí krabičky, si budu chtít zobrazit na takovémhle pěkném dashboardu. Jo, tak jako hezký, že něco naměřím, je hezký, že to vidím někde na nějakým displeji, ale já bych to chtěl prostě vidět, že třeba se na to podívat z mobilu, jo, nebo představte si, že si uděláte takovouhle krabičku, která na sobě bude mít teploměr, který si píchnete do masa na grilu, co máte, a budete prostě venku začne poprchávat, vy zalezete s tím pivkem někam dolů, ten gril bude od vás 50 metrů. Tohle samozřejmě nepřečtete, já to sotva přečtu tady odsuď se svýma očima. Jo, ale prostě na mobilu se chci pojat, jak je to masíčko, jestli už je správně jestli už to maso je prostě správně propečený. Že potřebujete dashboard. Jak na to? Tak v prvé řadě já ty data z toho zařízení potřebuji dostat někam je přenést, odkud je zase můžu načíst a udělat takovýhle dashboard. Ve světě toho IoT se ve většině případů nepoužívá protokol HTTP, což by mě mohlo napadnout jako úplně nejjednodušší varianta. Prostě rozjedu si nějaký malý web server doma, zavolám URL, tam ty data prostě pošlu v query stringu nebo v něčem takovém. Proč se to HTTP nepoužívá? Problém HTTP je, že je strašně ukecaný. Potřebuji přenést dvě čísla. Já potřebuji přenést v tomhle případě teplotu a potřebuji přenést tu vlhkost, děkuji, humidity. Kolik na to potřebuji asi tak bajtu? No tak dobře, tak teplota je desetinný číslo, tak řekněme 4 bajty na to budu potřebovat. Vlhkost to tady umím měřit jenom na celý. To znamená, tam mi bude vlastně stačit prostě vlhkost je od 0 do 100, tak tam mi teoreticky stačí 7 bitů. Jo, takže řekněme, že potřebuji přenášet 5 bajtů. A když se podíváte na protokol HTTP, když se podíváte na jeho hlavičky, tak ty hlavičky budou 10, možná 100 násobně větší, než je ta přenášená hodnota. Proto se ve světě IoT používají jiný komunikační protokoly. Ten asi nejběžnější, s kterým se budete potkávat, nebo jako ten nejjednodušší, nejsnáž dostupný, se jmenuje MQTT. MQTT je obousměrný komunikační protokol a vlastně funguje to tak, že máte nainstalovaný server, kterýmu se říká broker. Vy na ten broker posíláte zprávy a každá ta zpráva se skládá z takzvaného topiku. Topik je vlastně cesta, jak kdyby to byla cesta k nějakému souboru, a ta druhá věc je payload a ten payload je ta vlastní informace. Ten MQTT protokol má tu výhodu, že ta komunikace je obousměrná. To znamená, vy si navážete v spojení s tím serverem, s tím brokerem, to spojení se drží otevřený, vy můžete posílat zprávy a pokud vás nějaká zpráva zajímá, nebo ta protistrana, se vlastně přihlašuje k odběru zpráv, říká se tomu subscribe. To znamená, já se přihlásím k odběru nějakých zpráv a někdo mi ty zprávy posílá. To MQTT má jednu nevýhodu, na kterou musíte myslet. To MQTT ty zprávy pouze přenáší a nikde je nearchivuje. Takže existují ale komunikační protokoly, které fungují na velmi podobném principu, jako je MQTT, nebo respektive fungují na stejném principu, jako je MQTT,
posílám zprávu na nějaký topic a někdo se přihlásí k odběru topiku, subscribe topic a publish topic a umí i ty zprávy uchovávat. Jo, to jsou potom fronty, který vlastně, když budete programovat nějaký složitý systém, tak vy ten systém můžete rozdělit na menší kousky a mezi ty menší kousky, mezi ty samostatné jakoby jednotky, které dělají nějakou jednoduchou činnost, vy vkládáte potom takovýhle fronty zpráv, takže když mi něco vypadne, tak je to jedno, protože ten broker ty zprávy, když je nemá komu předat, tak je uchovává. Teprve, když je má komu předat, tak je začne třeba mazat. Jo, takovýhle front zpráv je prostě mraky. Tak. Ano? Tak jenom otázka na nahrávku. Otázka tady, jestli mám zaručeno, že ta zpráva dorazí. Lze nastavit opakování a potvrzování doručení. Umí to ten protokol. Jo. Samozřejmě zase, pokud chcete to co nejzjednodušit, tak je to takový to, jak se tomu říká, vystřel a zapomeň. Takže i tak se to jde provozovat, ale lze tam nastavit jako potvrzování doručení. Jo. Pokud bychom se třeba bavili o nějakých jako těch složitějších systémech pro to posílání zpráv, tak ty potom mají i takovou funkcionalitu, že třeba jestliže nějakou zprávu z nějakého důvodu furt mi vrací ta protistrana, jakože je nespracovatelná, tak to dá do speciální fronty, která se označuje jako dead message a tam zase to můžu zpracovat jiným způsobem. Je hrozně záleží na tom, co používáte, ale to MQTT jenom přenáší, neukládá, ale můžete tam nastavit, jako abyste měli jistotu, že ta zpráva bude doručena. Jo? Tak. Takže aby mi tohle celý fungovalo, tak vlastně na pozadí tady týhletý služby, to, co tady teďka vidíte, to je služba, která se jmenuje NoThread, konkrétně tohle je NoThread Dashboard, tak na pozadí mi běží MQTT Broker. Ten MQTT Broker tady mám nainstalovaný to, co je ten úplně nejjednodušší MQTT Broker, s kterým se budete potkávat, se jmenuje Mosquito. Jo, takže je to nějaká prostě služba, je to normální balíček, takže prostě řeknete nainstaluj to. Pak musíte samozřejmě šáhnout do konfigurace, pokud to chcete nějakým způsobem zabezpečit, dát tam nějaký hesla, certifikáty, ale v principu to Mosquito je úplně primitivní, jednoduchý systém, podporovaný napříč všema Linuxovýma distribucema. A instalace je typicky z nějakého prostě balíčku. Jo? Poslouchá to na portu 1883, takže musíte ho mít samozřejmě otevřený ten port na firewallu. Pokud byste to posílali zabezpečeně, tak je to 8883. Umí to třeba posílat i přes websockety. Pokud víte, že budete potřebovat MQTT broker, nechce se vám to zabezpečovat, nechce se vám s tím dělat, tak existuje celá řada služeb, kde ten MQTT broker buď to za to platíte, anebo tam máte nějaký v nějakým omezeným provozu, to máte zadarmo. Já třeba na tohle to používám, jmenuje se to HiveMQ. Takže HiveMQ je vlastně MQTT broker, který se vám někdo stará, zabezpečený všecko a je tam nějaký program, který je zadarmo, takže takový to jako jednoduchý posílání zpráv, to funguje jako úplně perfektně. Podporuje to websockety, takže to třeba dostanete rovnou i do webové stránky. Jo? Tak. No, abych tohle to celý vytvořil, tak samozřejmě jsem tvor líný, nechci to programovat, a proto tady používám službu, která se jmenuje NoThread. A NoThread, už jsem to, nevím, jestli jste to už někdy viděli nějakou moji přednášku, NoThread je vlastně o tom, že já si z nějakých komponent poskládám tok dat. Říká se tomu flow, to znamená, mě tam vstoupí nějaká informace, vstoupí mi nějaká zpráva a ta zpráva mi protéká tím systémem. Tadyhle vidíte, že na začátku toho NoThread mám komponentu MQTT in, takže to je komponenta, která je připojená k tomu brokeru, k tomu lokálnímu brokeru a poslouchá topik, který se jmenuje křížek. Topik křížek, nebo křížek znamená poslouchám všecko. Jo, takže křížek si můžete představit, že je něco jako hvězdička v cestě. Jo? Takže teďka poslouchám úplně všechno. Za mě, když přijde zpráva na ten broker,
tak já všecko odposlechnu a potom s tou zprávou začnu něco dělat. Takže jak tu zprávu můžu na ten broker poslat? Tak, tadyhle na to mám kód někde. Tak, tadyhle si to otevřu. Tak. Je to úplně stejný kód, jako jste viděli před chviličkou. Akorát je vlastně rozšířen o tu práci z Wi-Fi, to znamená připojení k Wi-Fi a připojení k MQTT brokeru. Tak, abyste mohli pracovat s MQTT, tak asi vás to nepřekvapí, že budete potřebovat... Budete potřebovat nějakou knihovnu. Tak. Jak se knihovny instalují? Samozřejmě, vy můžete stáhnout nějaký Python soubor, v kterém máte ten kód, který potřebujete. To je samozřejmě varianta. A nebo je tady normálně Package Manager. Pak ho mám. No, děkuju, já jsem si nevzal brýle. Ale Laco brýle měl, a protože brýle se bez brýlí špatně hledají. Tak. Máte tady normální package manager. Jo? Takže můžete si vlastně přímo dohledat ty knihovny. Je to vlastně něco jako pip. Jo? Akorát to mám tady v tom prostředí. Takže vidíte, že mám tady už nainstalovanou tu knihovnu. A ono vlastně, když si tady dám otevřít, co? Když se podívám na soubory, které mám na tom zařízení, tak tadyhle vidíte... že mám klasicky knihovnu lib a v ní mám nainstalovaný vlastně ty knihovny přes ten package manager. Jo? Dá, je to, samozřejmě to naskriptuješ, protože ty tohle prostředí ti jenom komunikuje přes sériovou linkou s tou deskou. Jo, to znamená, ty si můžeš jenom napsat skript, který ti prostě to stáhne ti z toho, prostě stáhne ten balíček a po sériové lince ti ho tam natlačí. To je to všecko naskriptovat. Jo, a když tyhle prostředí nebyly, tak ty si normálně ses připojil sériovou konzolí a komunikoval si s tím normálně příkazama přes sériovou konzoli. Jo, takže všecko, co tady prosím vás klikám, jde naskriptovat, protože to je jenom sériová komunikace na pozadí. Nic jiného. Jo? Tak. To znamená, vy se potřebujete připojit k Wi-Fi. Jo, takže je tam nějaká zase, v dokumentaci dohledáte nějakou sadu příkazů, prostě jak se k Wi-Fi připojit, zase ty možnosti připojení, to znamená z hlediska, jaký šifry, jaký je tam prostě zabezpečení na té Wi-Fi, jestli ta Wi-Fi potřebuje certifikáty, nebo něco takového, tak to samozřejmě záleží na tom konkrétním čipu, který tam používáte. Jo, že můžete tam mít, můžete prostě mít třeba nějaký čip, který nebude zvládat zabezpečení vaší Wi-Fi sítě. Jo, může se to stát. No a potom se připojíte k MQTT brokeru a zase k tomu MQTT brokeru můžete mít jméno a heslo, můžete tam mít nějaký certifikáty, zase záleží na tom, jak je to nakonfigurovaný. No a potom už vlastně jenom voláte tady nějaký publish a vždycky publikujete na topic. Jo, ten topik je vlastně jakoby cesta, kam ta zpráva patří. A potom tam posíláte tu vlastní informaci a to je payload. Když mám topik, cesta, payload, ta konkrétní hodnota. Tak já to zkusím spustit. A to bude zajímavé. To je vždycky, jakmile se dělají tyhle ty živý demáček, potřebuje Wi-Fi. Jsem z toho vždycky, už se to připojilo. Teď už to možná bude fungovat. Tady jsem připojený na MQTT, jsem zpátky v Node-RED, tady jsem připojený na MQTT broker a tadyhle potom mám komponentu debug, takže si můžu nechat vypsat, co mi tam vlastně chodí na ten broker. Tak tadyhle si přejdu na broker, na debug. A tady vlastně vidíte ten topic a tadyhle vidíte ten payload. Jo, takže topic je cesta, payload je ta hodnota. Prosím vás, ty ostatní informace, které tam jsou nějaké doplňkové informace té zprávy, jako takový. Ale vás typicky zajímá topic a payload. Takže teďka už bych tadyhle měl vidět ty hodnoty na dashboardu. Jo, že když na to dejchnu. Není to alkoholmetr. Ale i ten by k tomu šel připojit. Jo, ono to má šílenou setrvačnost ten čip, takže za chvíličku by to tady mělo vyběhnout.
Necháme to bejt. Tak. A jo, tadyhle potom vidíte, že mám třeba nějakou komponentu, která mi testuje, vlastně dělá mi nějaký switch, to znamená, dělá mi to rozdělení, dělá mi rozdělení toho toku. Tadyhle vidíte, že už ta vlhkost vylítla. Jo, že tady si můžete ten tok rozdělit. Prostě to, ten node red je o tom, vám přijde nějaká zpráva z nějakého zdroje. Nemusí to být jenom MQTT, může to být kde co. A vy tu zprávu v tom toku různě měníte, rozdělujete, rozposíláte. A tadyhle mi to nakonec mi to končí na node red dashboard. A to je to, co mi tady dělá prostě ten pěknej, dělá mi tady ty pěkný grafy. Jak už jsem vám říkal, ten protokol MQTT je obousměrný. Takže já, když si tady otevřu jiný příklad, tadyhle, tak tady je to v obráceně. Já chci nějakou informaci poslat do toho mýho Raspberryčka malýho. Já chci prostě tam poslat nějakou informaci. Jestliže chcete někam informaci posílat, tak to, co musíte udělat, je, že vy se přihlásíte k odběru nějaké konkrétní informace. To znamená, vy se přihlásíte k odběru toho topiku. Vlastně mě zajímá jenom něco. Takže mě zajímá jenom topik, který se jmenuje takhle. Takže když se vrátím do... Já to tady spustím zatím, ať to má šanci se chytit tý Wi-Fi. Takže ta obrácená cesta je taková. Já tady mám zase nějakou komponentu, která mi na tom dashboardu umožní vstup, textový vstup. A já jenom potom řeknu, hele, ten textový, to, co mi přijde z té komponenty, tak pošli na tenhle ten topic. Open, Alt. Jo. A přijde mi prostě ta zpráva. Jo, ta komunikace je tam obousměrná. Zase má to tu výhodu oproti protokolu HTTP, že vlastně já se nemusím, je to prostě push, není to pull, vlastně není to takový to, jako máš pro mě zprávu, máš pro mě zprávu, máš pro mě zprávu, a prostě ta zpráva se tam rovnou natlačí. Samozřejmě vy si pak musíte hlídat věci, že když se vám to spojení rozpadne z nějakého důvodu, abyste udělali reconnect. Některé knihovny to umějí automaticky. U některých knihoven si prostě musíte hlídat, že se vám rozpadlo spojení a musíte si to spojení zase znovu navázat. Samozřejmě pokud používáte klasický MQTT broker, vy si musíte nějak zabezpečit to, že o ty data nepřijdete, že se vám ty data někde ukládají. Že ten MQTT broker, ten broker to jenom přeposílá. A když tu zprávu si nikdo nevyzvedne, tak prostě zpráva mizí. Jo, prostě tam zmizne. Jo, prostě není tam žádná ani vyrovnávací paměť, že by si to třeba drželo posledních 100 zpráv. Na to jsou jiný typy front, které jsou třeba, můžou být i daleko výkonnější, třeba protokol AMQP, který je brutálně výkonný třeba oproti MQTT. Jo? Tak, když koukám tamhle na hodiny, máme poslední 2 minuty. Chcete se někdo na něco zeptat? Ano. Ano. Tak otázka, jestli to umí jako takový ty klasické věci, co by člověk očekával od mikrokontroléru. Jako uspání, dol, power, přerušení, tohle. Umí to. Jo? Ono to není nic jiného, než nějaká prostě vrstva nad nějakým C-čkovým SDKčkem, který je pro ten čip udělaný. Jo? Takže umí to, v podstatě to umí všecko, co by člověk jako očekával. Samozřejmě nevýhoda tam může je ta, že tam je ta, že to je opravdu interpretovaný. To znamená, vy tam máte nějakou mezivrstvu. Takže z hlediska výkonu tam určitě bude nějaká degradace. Jo? Jo. Jo, tohle co to umí, je to, opravdu chová se to fakt jak Python. Jo? Tak, další otázka. Otázka, jestli to umí Async.io, nejsem si jistý. Umí? Jo, děkuju. Tak. Takže umí, děkuju za doplnění. Tak, další otázka.
Ano? Jsou v podstatě, řekl bych, jako z mojí zkušenosti, bych řekl, že jsou prostě z 90% kompatibilní. Jo, samozřejmě jsou tam potom, můžou tam být nějaký rozdíly, ale je to, většinou se opravdu rozhodujete na základě toho, jaký máte ten fyzický hardware, protože pro nějaký hardware třeba nebudete mít oboje k dispozici. Tady pro to Raspberry Pi Pico, tak tam je k dispozici i Circuit Python. Jo, jako základ je ten MicroPython, ale je proto i Circuit Python. Jo, tak, další otázka. Já jsem měl podobnou přednášku na nějaký akci v Praze, tam jsem ukázal teda jiný hardware, tak tam to neskončilo u Pythonu, ale skončili jsme u Node-Threadu. Že jsem zjistil, že na té akci budu muset udělat přednášku o Node-Threadu nějakou. Jinak ten Node-Thread, jestli neznáte, tak vám doporučuji, opravdu vyzkoušejte si. Já jsem, když jsem dělal konzultanta na EUT, tak i třeba velký firmy, jako je BASF, prostě největší světová chemička, tak tam ten Node-Thread běžně používali na prototypování věcí. Jo, že to opravdu tam rychle si vyzkoušíte, jestli to vůbec jde nějak jako udělat a pak to jako uděláte pořádně, nebo jak jsme se tady bavili s klukama z Megaira, tak je to takový ten prototyp, který tam pak běží dalších 5 let a všichni jsou spokojení. Jo? Jo, přesně. Je to fakt jako, ono to původně bylo vlastně dělané na testování MQTT. Jo, je to Node-Thread, jestli se nepletu, tak to je původně projekt od IBM. MQTT IBMka a myslím, že i ten Node-Thread byl původně jako věc od IBMky. Jo, jo. Tak jo, děkuju, užijte si OpenAlt a doufám, že bude DevConf příští rok tady zase a uvidíme se na DevConfu. Jo. Mějte se hezky, naschledanou.